Hello. Since the settlement, proceed where I say your word. Talking bun. Ning. Pingvi. Pingvi wala. Kung kopi wa pingvi wala. Ito tao madam. Don't knock. Give me this. Oh! Oh, but... Teď jsem už chvilku rozbila myška, vole. Tak já jsem řekl, já jsem na něj přískl, vole, takový bombě, že máme, málem rozpadl stůl z obsidianu, vole. Ale myšku jsem napravil, to by bylo to hlavní, vole. I am boy. Jo. Vidím, že jsi pejsek. To z toho má za obličej! Co? Jaký mám jméno? Ten obličej nutně potřebuju. No. Kolik stojí ten obličej? Tak jaká nevím. Nebo že by koupil ty brýle, ale to bude dražší. Já. Sugar sheet. Limitovaný! Počkej. Sugar sheet. Hej, to není jen tomu. Ty to stojí jen sto! Hello, Slidok. Wow. Vypadáš hezky. Stop, I'm Sigma. Ukažu Sigma. Ty tak mi říkal, že nemá mámu. A pak mi... Pak já jsem mu napsal, že jeho máma smrdí. A on spíš tvoje, a já. Říkal si, že nemá mámu, a já, Sigma. Čau, Melone! Melone, pojď sem! Melone! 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 Dej mi Melone! Dej mi Melone! Ty máš tu? Dej mi bazooka head, vole. No jo, má. Jak jsi Melone, ale kolik se stojí? Vůbec jsi limitovaný, je? Ty jsi ten celý Melonovej, vole. Jo, no to je dobrý, to zkoupím. Tak, hotovo. Mám tvoje hlavu. Ježiši, ty vypadáš, vole. Vyrostou vousy. Jo, rostou ty vousy. No to neba. Jdeme, Spider Mouse Box. Kolik máme video zhlédnutí? Ukaž. Hele, tak jako, za to se zasloužíte video. Máme za to taky. Taký dělá. Tady mi dává 35 milionů, a ne 35 tisíc, vole. Tady to vypadá 35 tisíc, jo, hoči. Go. Včera jsem hrál s mým kamušem Fortnite, a on to zápal první den, a ty vole, on to, jako, na to, že to hraje první den. Jako, úplnej grindr, vole. Dneska první den, 19 levelu. A on to grindí jak svině, protože mě mám zabil. Spíš jsem ho zabil já, ale že hrál první den, tak byl nejlepší, který jsem zatím potkal, co hraje random Skin the Fury. Počkej, vole. Co to za ku... Ty vole, nějaké anime, vole! Komboj, pítě! Skutí ti ta hetka moje. A řeč pítí pítě. Ty vypadáš hezky. Máš pandičku na hlavě. Učňáku. A učňáky tlustej, vole.
Dobrý, tučák. Ty tady nese škočku? Nebo co je to? Prase, pipapík. Klepej, vole. Teď se klepu. Takhle malé! Ještě. Já nechci tak málo! Co děláš, pořádně, pěkně, vole! Anusas! To nemám, vole. To nemám. Ten server moc toxic. Ty vole. A to nedávám, jako. To ti jeme! Za tohle bych nikdy nedal. Tolik. Cože? Týpek jel to. Jako. Jo, nedivím se. Má tohle. Dostal 400 milionů. To Marty, mu rabe. A to by taky, pičo. Co vám je? Jebej. No, já už jdu za tisícovku, bude pohodě pro mě, vole. Kde jsem měl? Balonek. Jsem už 25, úplně hovno pro něj. Co tady ten face? Ten zašlý? Aha, to se prodává, ale už se to neprodává. OK. Mi tu vypadala klávesnice z toho kompu, vole. A už na to nemám. I'm fucked. Skrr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 
Ty vole si Skinwalkera a klíčáva si. A to jsem já, víš. Co si udělám za skin? Já mám hodně věcí. Hej, to se sám do ruky. Tohle má záda. A teďka. Tohle. Tak. A co já si mám? Toto. Rozpusket. A já jsem, hej, v tu dobu, kdy já jsem to hrál, tak tohle bylo zadarmo. Teď je to limitovaný, vole. Teď je to limitovaný. Oho, tak. Tady odstranil lesy. Odíce já vám se nechám pít. Takže, kočí. Nechci. Nechci. Hello, you sucker, motherfucker. Jdem si zahrát dole. Proč to měl tak divný číslo? Proč to hrálo 999 lidí? OK, dnešní doba sas. Aha. To je tycoon, vole. Já nechci tycoon. Kolik jí to má? Ježiši, Barry Prison. Barry. Ježiši, oni nám přidali velikonoce, to vrátíš. Neeee. Bojím si to zahrát, vole, protože jsou tam velikonoce a mě zajímá, co z nich ale vypadne. Ježiši. No, ty vypadáš, vole! Jak se dělá profit? Normálně, aby se tam dali velikonoce. Hodíte tam nějaký pozraný vajíčka, tady hodíte nahoru tenhle nápis. A tady ho dáte, vole, do kostýmu zajíčka, dáte mu obušek a máte z toho velikonoce, vole. Jo, chci jízdí, vole. To bych nedal nahát, než jsem dobrý na obušek. Jo, ještě tady přidá nějakou tancovací hnusnou píč. Kolik vůna, vole? Time.
Tak to já jdu speedrunovat, počkej, já se napojím. Já se napojím a budu zkusit speedrunovat, vole. Budu speedrun! Speedrun budu dělat, vole. Na všecký seru! Jsem vypadne klávesnice, tak se jebnu! Mně nefunguje myška, já nemůžu s ní hýbat. Tak haha. Jdeme. On jenom zavazí! Do píči! Ne! Bílé jak mouka, vole. Pad do mouky, nebo co? Čau, ty zmrde. Ty zmrde, co mi tady blokuješ, vole? Ty mr... Ej, ty to slučeš těžký jumpy jak... ...ovno. No tady ten zmrd mě blokoval. Čau, ty zmrde. Hej. Dobrý. Já bych se mohl pojmenovat tu video speedrun, vole. Takže já jsem na začátku padal na kopu. Ne, počkej, vole. Počkej. Aha. Nevím, na co jsou mi ty vajíčka. Těžký jak debil to skočet, vole. Ty vole. What the fuck? Tlustej houmouchl, vole. Já si nepamatuju přesně, kolik má stagí. A mám bolavý prst, vole. A zrovna ten, který mám, vole, na mezerníku, takže palec. Do prdele! Jedem. Ten myslel, vole, že to pojede. Který, vole? Tady můj rekord byl 25 sekund. Že vyhrál rekord?
jednou 19 sekund, vole. Pěkně. A musí být mě, vole. To je jížilům. To je kamera. Tam nejde skočit, no. Já jsem stoupnu tady, no. A teď je to moc, vole. Skun mať výbaník, pičo. Baníci, pič. Jak? Pič? Jak tam skočit? No! Bože, přijď mi tady zabere vole půl minuty. Nějaký vytrohu. A mám skákání úplně na píču. Ej, bomby! Bomby pecky. Teď by se to zaplo, vole. Teď by se to zaplo. Tak já bych si šibl, vole. Pecku do hlavy. Tam bylo vajíčko. Kolik se zbývá stagí? Máme 4 vajíčka, vole. Já to typka. Serva vajíčka, to je úplně na píču, pro kdy, že já píču. Zbyla první, kokot. A musíš být rozebilé, hele, musíš běhat, vole, abys to přeskočil. Lepčíkej, džino. Gingerbrede. Tohle by, tady na to jsem jednou byl. V realitě. Jsem vytal jako kokot. Čau, pánvičko. Spusnou, vole. Do prdele. Aua, mrde. Ty mrde. Aua. Bum, ty rajče tam udávají nejvíc pecky. Do hlavy. Aha, mrde. Bumbát, bás, bumbát. A tě, pojďte, bum. Jsem tady nemohl rovnou utíkat. To na to bylo zavřený, já. No, nevím. Kam jedu? Džum, džum, džum. What the fuck? Proč mi to nefunguje? Musím skákat jak pí. Co? Ale neměl mě to sklouznout, já tady chodím teďka, kde byla blíčka si čau, vole. Už to nebudu dělat znova, vole. Nebudu to dělat znova.
Démonik. Měl mě rozkoušet. To je píčovina. Ani tam v kolzání nefunguje. Oni na píčkle. Fakt jako. Já bych mohl mít rekord, vole, a já mám posranou animaci. Co to je, vole, děv. Tady toho, vole, Judy ho jsem hrál, ale nebylo to vůbec scary, vole. No kamoš, on taky, tam prostě běhal pavouk. Vole, a my jsme si z něho udělali jen prdel, protože on byl zrážně rychlej. Ten obličej vypadal takhle, vole, on měl rozpolený, akorát místo pavučí hlavy tam měl tuhle hlavu a on tam takhle běhal jak formule, vole, a my to museli z něj jeme jako kotí. Dobrý, to bych ukončil, tak. Čau, susí bako.